Ještě než zapomenu, jsem vám přines, chtěl jsem vám přinést něco speciálního. Jo, to jste hodně. Tak jsem vám přinesl svoje zápasové trenky. To je výborný. A tak mě na tom jenom zajímá, jak se to pere. Tak jsem si říkal, že kdybyste chtěl malinko poladit formu do těch trenek, tak jsem vám tady vzal takovou zdravou snídaní, break, to vás osvalí a zhubnete a budete v těch trenkách vypadat. Takže to máte k tomu. Počkejte, jaký výživu. Je tam časový rozmezí, když to celý sežeru a rychle si tohle vezmu, tak budu celý den vypadat jako vémola, jo? No, malinko bych si to rozložil, za den bych to nežral. No, ne. No ne, jak je to dlouho? Break, to je komplet. Já myslím, protézu. Že na měsíc vám to vydrží. Jo. Každý den budete mít snídaní, výborně. To jsou jahody, jo. Ještě jsem vám vzal jahodovej, ten mám nejradši, ten je dobrý. Jo, jahodový, tak to vám moc rád děkuju. To se zalijete jenom teplou vodou a máte výbornou snídaní. Jenom teplou? Za 2 minuty hotový. Tak to je výborný i na vaření. No, tak si to dám 3x denně a pak pokoušu sousedku, hele. Přesně tak.